Jaroslav Marvan byl svým založením konzervativní a měl rád zavedené pořádky. Doma mělo všechno své stálé místo a herec proto nedovolil ani vymalovat. Při filmování dokázal Jaroslav Marvan zahrát mistra, generálního ředitele, advokáta nebo barona, stejně jako inspektora, bagristu či strojvedoucího na lokomotivě. Ale doma byl jen a pouze nepraktickým umělcem, který nezatloukl ani hřebík. Všemu, ať už se to týkalo motoru v autě, vybavení bytu nebo také politiky, říkal porichtung. Byl to herec od pána boha, ale prala se v něm duše bohéma s náturou úředníka. Puntičkářsky lpěl třeba na tom, aby pro něj auto z Barandova přijelo pokaždé na minutu přesně. Řidič, který ho vozil na natáčení hříšných lidí města Pražského, byl už tak vycvičený, že raději přijel dřív, zastavil za rohem a k Marvanovu domu ve strašnicích dojel tak, aby byl mistr spokojen. Marvanův dům ale není přesný pojem. Herci totiž vila ve strašnicích v ulici k Červenému dvoru číslo popisné 1 lomeno 677 nikdy nepatřila. Prožil v ní ale téměř celý svůj dospělý život. Když se do ní nastěhoval se svou ženou Márinkou, byla tahle ulice tichá a klidná. Auto po ní projelo sotva jednou za den. Ulice, která vznikla teprve v roce 1925, dostala svůj název podle velkostatku Červený dvůr, který tam kdysi stával. Za Marvanova dětství tam ještě byla jen pole a louky. Dokonce tam jako klub někdy podnikal výlety. Praha vypadala docela jinak a běžně se po ní chodilo i několik kilometrů pěšky. Ve svých vzpomínkách Jaroslav Marvan uváděl, že společně s kamarádem Františkem Najmanem někdy stopovali tehdy již populárního herce Jaroslava Vojtu, který se právě tam do přírody chodil učit texty. Z úctivé vzdálenosti jsme sledovali, jak si něco brumlá, jak přitom gestikuluje a vykřikuje. To jsem se ještě zajímal o divadlo jen jako pouhý divák, vyprávěl. Je téměř neuvěřitelné, že hned naproti Maravanovi bydl nějaký čas jeho o pět let mladší kolega Miloš nedbal. Ve vile s číslem popisným 294 strávil za války mnoho hodin ve společnosti překladatele E.A. Sautka, který se tam jakožto žid ukrýval před nacisty. V té době pracoval na překladu Shakespeareova Hamleta a nedbal mu nosil z knihovny potřebnou literaturu. Díky tomu pak věděl o Hamletovi víc než kterýkoliv jiný herec a na jevišti Vinohradského divadla, které hru uvedlo Ho předvedl v úžasné formě. Překrat kryl anglista Alois zkoumal, který ho musel obhajovat před cenzory přímo na zkouškách. Hamlet se dočkal 37 repríz, ale v září 1941 musel být stažen, protože Němci zakázali uvádění anglických her stejně jako ruských či francouzských. Tušil o tom něco nedbalův soused. Jistě se potkávali, ostatně znali se minimálně od roku 1939 z natáčení cesty do hlubin Študákovi duše. Dalším z významných Marvanových sousedů ve Strašnicích byl herec, režisér a scénárista Čeněk Šlégl, jeho blízký kolega a spolupracovník z divadla Vlasty Buriana. Jen o ulici vedle bydlel také slavný herec František Filipovský, Ela Nolová, Teodor Pištěk a vlastně i řada dalších. Marvanova Márinka byla téměř celý život v domácnosti a její hlavní náplní byla péče o Járyho, jak mu říkala. Oba pocházeli z chudých poměrů na Žižkově a podvědomě tíhli k životnímu stylu svých rodičů. Celý život měl Marvan kamna na uhlí, jiné to pení neuznával. Od 50. let se v bytě nemalovalo, protože herec nesnášel jakékoliv změny, včetně přesunu nábytku. Neměli ani žádnou hospodyni. Marvan přitom na své ženě nešetřil a byl také štědrým hostitelem, když zval domů herecké přátele na večírky. Pil se francouzský koněk, skotská whisky a vína známých ročníků. Márinka vařila většinou docela obyčejná jídla, třeba chlastavku, polévku z kysaného zelí, jen slabě zapraženou výškou, škvarkové placky, uzený jazyk s křenem nebo šmorn, palačinkové těsto pečené v troubě, před podáním roztrhané vidličkou, a zalité ovocnou šávou. Jaroslav Marvan žil ve vile až do své smrti v roce 1974 a jeho žena tam pak bydlala ještě dalších deset let.